Čus lidi, mé jméno je Imo a co dneska uvidíme? Dneska mrkneme na index spotřebitelských cen a spotřebitelský koš. Takže nejdřív začneme se spotřebitelským košem. Spotřebitelský koš má 12 kategorií. Těchto 12 kategorií dohromady obsahuje 700 položek. Těchto 700 položek se nepříliš často mění. Každá kategorie má svou váhu. Váhu kategorie určuje to, jak žádané jsou služby a zboží v každé kategorii. Čím žádanější, tím větší váha. Součet všech váh 12 kategorií je dohromady 1000. Vždy to bude 1000 a nikdy tomu nebude jinak. Změny cen, služeb a produktů, které nejsou ve spotřebitelském koši uvedeny, spotřebitelský koš nijako neovlivňují. Závěrem ke spotřebnímu koši tady máme krátkou ukázku toho, jaký byl vývoj hodnot spotřebního koše za posledních pár let. Další věc, co nás dneska čeká, je CPI, neboli Consumer Price Index. Česky tomu řekneme index spotřebitelských cen. Index spotřebitelských cen je pro nás prerekvizitou pro výpočet míry inflace. Samotný index spotřebitelských cen se počítá na spotřebním koši a vzoreček na něj si vysvětlíme následovně. CPI rovná se QT, které nám značí váhy ze spotřebitelského koše, krát PT plus 1, což nám značí ceny příslušných položek ze spotřebitelského koše v aktuálním období, lomeno QT, které nám značí opět váhy ze spotřebitelského koše, krát PT, což jsou ceny z předchozího období, a to celé krát 100. To nám ve výsledku zajistí, že vzoreček bude vyjádřen v procentech. Tak a nakonec si řekneme, s čím bychom se tak plus minus mohli setkat na testu. Dost často otázkou bývá, zdali ceny produktů a služeb, které nejsou uvedeny ve spotřebním koši, ovlivňují váhy ve spotřebním koši. Odpovědí je ne, nikoliv. Ceny neovlivňují. Další věcí, která by se zde mohla objevit, je, k čemu slouží index spotřebitelských cen. Takovou nejjednodušší odpovědí je, že slouží k výpočtu míry inflace. No a na závěr bych vám chtěl poděkovat za pozornost a budu se na vás těšit příště.